Právě sledujete několik jedinců druhu student pramenomilný, Scholaris archivalis, v jejich přirozeném prostředí. Jsou šťastní. Ačkoliv se občas vyskytují v terénu, kde sbírají materiál, nejraději tráví čas v depozitářích archivů a muzeí. Probírají se zde stohy rukopisů, listin a úředních knih. To je zálibou především poddruhu Paleographus. Další poddruhy pak studují pečeti nebo určují staré mince. I zde, v samotě a ústraní, hledají cestu k lidem, k předchozím generacím a tu pak otevírají ostatním. Zároveň se starají o to, aby tu jednou po nás něco zbylo. Zkuste to taky. Pojďte studovat na Filozofickou fakultu Masarykovy univerzity.